Státní rozpočet je nebo má být vrcholné představení vlády a ministra financí, je to zhmotnění vize, je to materializace koncepce rozvoje země, je to důkaz schopnosti nebo neschopnosti vlády přenést své sliby do reality a předložený státní rozpočet, tak jak ho tu pro rok 2017 máme před sebou, je výrazem bezradnosti vlády. A uvědomme si všichni, že málokdy v historii měla vláda tak příznivé ekonomické okolnosti. Ale vláda tomu růstu nenapomáhá, spíše ho svými kroky brzdí. Pan ministr a celá vláda nám tady předkládají rozpočet promarněné příležitosti. A co konkrétně nám říká návrh rozpočtu o této vládě? Za prvé, vláda je rozpočtově nekompetentní. Ta druhá věc, kterou nám ukazuje tento návrh rozpočtu, je, že vláda nemá vizi. A za třetí nám také ten rozpočet ukazuje, že vláda si neváží občanů. Jsme i letos ukázali na konkrétních 30 miliard korun, které považujeme za nehospodárně vynaložené, které by se podle nás daly ušetřit. Nejlepším řešením podle nás by bylo nechat těchto 30 miliard korun lidem. Když to nejde, tak je nasměrujeme jinak. Jsou to například investice do obrany nebo investice do školství, konkrétně do regionálního školství. Jestliže občané peníze státu dávají, tak také očekávají a oprávněně očekávají, že od něj dostanou více a lepších služeb.